Zdravím, ahoj děti. Dnes jsem si pro vás připravila návod, jak si jednoduše z ponožky vytvořit zajíce. Pojďme se do práce. Na výrobu zajíčka budeme potřebovat lichou ponožku. Pokud nemáme doma žádnou lichou ponožku, můžeme se dovolit rodičů a půjčit si ponožku z nějakého páru, která se nám líbí. Pak nebudeme lepit a budeme používat při výrobě zajíčka špendlíky. Dále budeme potřebovat nůžky, tužku, fixu, kousek, v podstatě polovina kancelářského papíru, nějakého barevného, nebo čtvrtky. Budeme potřebovat starý papír, popsaný, počmáraný, kterým budeme vyplňovat zajíčka, nebo budeme potřebovat noviny, z kterého si uděláme tělo zajíčka. Dále, než začneme vyrábět, tak si připravíme ponožku. Na papír si překreslíme tužkou podle toho, jak se vám to líbí. Jedno ouško, druhé ouško. Zajíček má potom oči, takže jedno oko, druhé oko. Potom uděláme vnitřní očka, si nakreslíme. Takže uděláme na bílej papír jedno očko, druhé očko. Náš zajíček má čumáček, nakreslíme se čumáček a od toho si rozvedeme pusinku. Když to budeme potom stříhat, tak si uděláme dvojitý tvar, aby to krásně vyšlo prostorově. Potřebujeme ručičky. Na ručičky nám stačí dlouhý hadík. Je to ve velikosti A4 na šířku. Budeme potřebovat zakrytí krku, takže menší proužek papíru, který si zase můžeme nakreslit. A jako poslední budeme potřebovat ocásek. Tak si vytvoříme malé kolečko jako ocásek. Když máme všechno trošku nakreslený, vezmeme si nůžky a začneme vystřihávat. Vše, co budete k tomu potřebovat, je papír a materiál, který najdete doma. Je to v podstatě všechno z recyklovatelného papíru. Starý balící papír, zbyteček nějaké čtvrtky, může být i kancelářský papír, který doma objevíte, stará ponožka. Dále budeme potřebovat gumičku, aby jsme si oddělili hlavu od těla. Budeme potřebovat fixu, aby jsme si mohli namalovat očičko. Budeme dále potřebovat lepidlo. Já používám lepidlo Herkules a jakýkoliv tekucí lepidlo, který máte doma. Pokud nemáte lepidlo, můžete si od maminky půjčit špendlíky a nebudeme lepit, pouze to budeme do toho papíru zapíchávat špendlíkem. Pak za to zase můžeme toho zajíčka rozebrat a zase máme dvě obyčejné ponožky, které můžeme používat, když půjdeme někam na procházku. Pokud máme všechno už připravené, vystříhané, tak dáte si to na pracovní plochu, kterou si zakryjete, abyste na ní mohli lepit a pracovat a tvořit. A budeme potřebovat na výrobu zajíčka, tady to vidíte, ještě vám ho jednou ukážu, tak budeme potřebovat 2 uši, 2 oči, pozadí a vnitřky, které já už si vezmu a dopředu si je lehce přilepím, aby to krásně drželo. Tak. Kdo ještě nemá doma ani lepidlo, tak někdo z některých domácností už jsou vybavený, protože různě aranžují a můžou mít i tavnou pistoli. My v dnešní výrobě nebudeme potřebovat a vystačíme si jenom s lepidlem. Tak. Potom mám připravené ručičky. Dále mám připravený nákrčník, vystřižení 2 ouška, čumáček a ocásek. Oči už mám krásně přichystaný.
Tak, vidíte, musíte to nechat chvilku zatvrdnout, jinak vám to sklouzne jako mě. Tak. Pokud nebudete lepit, tak nám postačí jenom špendlíky a nemusíme si to připravovat. Tak, na výrobu tělíčka budeme potřebovat jednou rychlou ponožku. Dále budeme potřebovat na tělo udělat si hlavičku. Tu hlavičku vytvoříme tak, že buď využijeme starý reklamní materiál, staré noviny a budeme si dělat kuličky. Po jednom kuse materiálu vezmeme a zmačkáme do kuličky. Další věc, budeme to postupně do toho zabalovat, aby se nám ta kulička pomalu zvětšovala. Vezmeme další část papíru a začneme nabalovat. Velikost optimální na hlavičku je tak 5 papírů. Máme krásný tvar. Tak. Pokud bychom to chtěli z kancelářského papíru, tak stačí pouze 3 papíry. Ten papír není čistý, je vlastně už použitý. Akorát jsem ho nevyhodila a využila jsem ho na výtvarný materiál. Pokud máme hlavičku vytvořenou a připravenou, tak já už použiju, tak si dám do ponožky. Do ponožky si dám tak, že je vycpu úplně do špičky. Tady mám takhle ocásek ty ponožky a tady mám vlastně ten tvar. Krásně dotvarovanou, krásný tvar hlavičky zajíčka. Tak, zajíce. Na tělo potřebujeme si udělat kornout. Vidíte, já jsem zase použila kancelářský papír, který už je jednou použitý. Nepoužila jsem ani lepidlo, ani sešívačku, která by se dala použít na stvrdnutí. Použila jsem v podstatě jenom zamačkání papíru do kornoutu. Takže noviny jsou různě veliké, takže budete mít různě veliké tělo od toho zajíce. Já vlastně jsem použila teďka nějaký reklamní časopis, papíry, přeložím si to, aby mi vznikla tady spodní hrana a začnu si to vlastně motat. Když to budu motat, tak trošičku to motám směrem do kornoutu a do špičky. A vlastně zjistíte, že to úplně nevychází přesně. A že nám tady vlastně kousíček toho papíru čouhá a vyčuhuje. To nám nevadí, protože já ho vezmu a takhle ho krásně si založím a dotvaruju do toho kornoutku. Není to úplně rovné a začištěné, ale vzhledem k tomu, že vlastně my budeme na to natovat ponožku, tak nám jde jenom o to, aby nám to vlastně dobře stálo a drželo do toho tvaru toho zajíce. Tak, položím, krásně to drží. To, co nám tady přebývá, nevadí, protože to dáme do ty ponožky a on se to tím zpevní. V případě, že máte málo papíru, můžete tam a nebudete to v podstatě lepit, bude to jenom ozdoba, kterou potom rozeberete, můžete si to vycpat ještě druhou ponožkou, kterou třeba máte. Tak, já vlastně využiju ten kornout a dám ho, vložím ho do ty ponožky, krásně a postupně. Tak, můžu si ještě druhou rukou. Tak. Kancelářský papír, už starý, použitý jednou, je samozřejmě pevnější, tím pádem to tam půjde lépe a snadněji, ale můžeme využít i jakýkoliv noviny a papír, který máme doma. Tak. Nyní budu potřebovat gumičku, pokud vy nemáte gumičku, můžete využít kousíček staré silonky a já potřebuji vlastně oddělit a vyznačit, kde mám hlavu a kde mám vlastně tělo toho zajíce. Vidíte, že ponožka je delší, nevadí, já to krásně dovnitř zastrčím, tak, aby to mělo krásný tvar. Srovnáme si to hezky a je to tak. Nyní už máme hlavu a tělo zajíce a budeme dále pokračovat. Aby jsme mohli začít, tak vlastně a viděli, kde máme obličej, tak začneme tím čumáčkem. Vezmu si čumáček, nalepím ho celý, pouze ho vlastně si naznačím, kde ho asi budu mít. Použiju lepidlo, v mém případě teda Herkules. Vidíte, že ho nelepím celý,
v podstatě ho klidně nechám tu pusinku, aby odstávala, pak to zase vypadá trošičku prostorověji. Tak. V případě, že nemáte teda, v případě, že nemáte lepidlo, můžete využít špendlíky. Chviličku to podržíte, aby se to krásně přichytlo. Vzhledem k tomu, že to je textilie nebo ponožka, tak s papírem to drží poměrně dobře. Nyní si tam upevním oči. Tak. Teďka ukážu, že v případě, že nemáte lepidlo, ale máte doma třeba špendlík, takže můžete využít špendlík, který tam můžete zapíchnout. Při tom zamačkávání já využívám vlastně takhle zhranu nůže, aby vlastně to krásně šlo zacvaknout a úplně jsem si nezamáčkla, nepoškodila, nebo tlačila prst. Tak. Takže dneska třeba očička využiju toho, že tam použiju špendlíky. Tak. Zase si to přichytnu a zase pomocí nůžek si to krásně to zatlačím. Úplně to nemačkejte pořádně, samozřejmě skrz ten papír to je trošičku hůř, protože ten papír je nějak navrstvený a vytvoří překážku, ale zase v tomto krásně do toho drží. Tak, máme krásně oči přidělaný, čumáček, jdeme na ouška. Ouška, když budeme připevňovat, tak si musíme udělat sklady, vlastně tak 0,5 cm si to zahnete, aby jsme měli plochu, na kterou to vlastně přilepíme. Tak, tady na horní část ty hlavy. Buď si natřete papír, já v podstatě natírám po dvoje, tak v tom jednom případě. Tak a krásně to držím. Přidržím, aby to hezky drželo. Ideálně to podržet tak minutku, 2, než to krásně se přichytne. Tak a přilne k ty ponožce. Tady vidíte, že už máme hlavu udělanou, máme tam čumáček, oči, ouška a pustíme se vlastně do rukou. Ustříhli jste si vlastně proužek papíru, který jste si na obou stranách zastřihli do oblouku, aby to krásně drželo kolem těla, tak můžete vzít tužku, tak vlastně přichytnete si papír kolem toho a párkrát to jednou nebo dvakrát otočíte, záleží podle toho, jak máte vlastně vnímavý ten papír, jak se vám bude dobře kroutit. Já si ho natřu lepidlem, vy si ho opět můžete natřít lepidlem, nebo můžete použít špendlík. V tomhletom případě, když budete špendlit skrz papír, který je vevnitř dutej, tak opatrně, abyste si neublížili. A moje ručičky už jsou připevněný. Tak, to, co mi tady ještě zbylo, podívám-li se na mém připraveném papíře, je zakrytí gumičky a ocásek. Připevním, vezmu si ocásek. Tak. Otočím. Připevním. A zakrytí gumičky. Vezmu si tužku. Krásně, můžu zase 3x, 4x protočit. Udělám si z toho krásně takhle zatočená spirálka, kterou můžu hezky omotat kolem krku a připevnit. Lepidlem. Tak, nyní máme finální výrobek zajíce. Tady máme druhý finální výrobek zajíce. Takže vidíte, jak se můžete udělat hezkou dekoraci
na Velikonoce. Ať se vám tvoření daří a příště na viděnou.